To je taková nuda ta škola. Uklidím ten sešit. Ahoj, já jsem Kate, a ty? Mami, proč je mi skřínce nějaká holka? Zaku, seš ty tady? Ach jo, nechtěla jsem mu dát mé psaníčko. No to nevadí, stejně ho doženu. Tady jsou klučičí záchody, skvělý. Tady se můžu schovat před tou bláznivou holkou. Ale ne, co tam dělá? Musí běžet. Zaku, hej, taky mohu hrát na honěnou. Možná mi tady nedostane. Asi se mi utekl. Hej, co se děje? Sundejte mu tu masku. Ahoj, já jsem Sandy, nejbohatší holka na škole. Chtěla jsem dělat si psaníčko z peněz. Díky, ale to nechci, já teďka půjdu. Asi musím zůstat tady. Fajn, dej mi to se psaníčko. Jsem tu nováček, Zak. Je skvělé, jsme se dokázali najít. Přejdeme na slavnostní večeři. Jak se ti líbí to jídlo? Mí potápěči volují toho chobotnice do oceánu. Promiň, ale mi nějak špatně. Tuhle hruzu nechci jíst. Proč je takhle trestáte? Co dělat? Já chci jíst. Jasně, mám s sebou oběd. Můj starý salát. Zdá se, že až moc starý. Ach jo. Mám nápad. Jo, jsou tady. Tři vajíčka. Ty mi budou stačit. Ale kde je uvařit? Páni, do koše nechal kus alobalu. Můžu z něj udělat pánev. Rozkopnu do něj vejce. A usmažíte na horkém sluníčku. To mi pomůže lupa a výborné letní počasí. Skvěle, můj oběd je hotový. A to tak pálí. Teď už to je lepší. A teď ochutnám se mistrovské dílo. Wow, to je vynikající. Konečně nastal čas oběda. Ahoj, má okazující Sandy. Dovolte, políbím vás. Mám pro vás něco speciálního. Minutku. Podívejte se, král na mého života. Vnesl jsem ti moje tři nejlepší mistrovská díla. Ochutnej to první, zlatý steak s čerstvými květinami z polí Francie. Nelíbí se ti to? Dobrá, tak druhé jídlo. Šéfe, chceš mě otrávit nebo nakrmit? Co je to za hrůzu? A co je tady? Tenhle to vypadá luxusně, jako obvykle. Rychle mi ho dej. Já teď ochutnám to mistrovské dílo. Nádherný. Mňam. Tady je to odměna. Děkuji. Vůně peněz se nedá si čím srovnávat. Počkejte, to je všechno? To jsem to všechno vařil zbytečně? Konečně může přijít do školy domů a odpočinout si. Ty v něm v televizi můj oblíbený seriál. Asi se mi povedlo oprchnout. Ale ne, on je tady! Ne, ne, jasně! Nedám se, zachraňte mě, někdo! Ne, jenom ne Betty. Utíkej, drahá. A kdo za ní běží? Ne, to je zlý a děsivý Huggy Wuggy. Tohle nechci vidět. Bojím se. Jejda, rozbil jsem novou televizi. Fajn. Služebníku, odnes to do televizi a dones skutečné herce. Jistě, paní. Tady je mě milovaná Betty. Dobrý den, slečno Sandy. Huggy Wuggy, začínáme. To je opravdu napětá scéna. Opravdu jí Huggy Wuggy sežere? A co když Betty sní Huggy Wuggy? Ne, nežahy na mě, modrý monstre. Chci žít. Je tak hezké si počkat trochu střímnout. Mami! Televize je můj oblíbený seriál. Musím ho rychle zapnout. Co se stane s Betty? Páni, kdo jí pronásleduje? Kdo pak to je? Hej, co je s tou anténou? Ukaž mi to, ty pitomá krabice. Zapni ten seriál. Fajn, zkusím s tou anténou zahejbat, možná to pomůže.
No, a jsi tady? Ne? Ne, to je taky není signál. Ale ne! Ten pad na kotě nebyl moc měkký. Ale televize zase funguje. Co se bude dít dál? Tak, tak, co si mám dneska vzít na sebe? To je všechno na nic. Co je v téhle skříni? A toho další bez jedna skříň s botama. Nuda. Možná tohle tu bude něco zajímavého? Jo, chci tyhle boty na kolečkách? Ty jo, úžasný. Teď se navlíknu a zkusím se zajezdit. Ty jo, jak ním je ovladač? To vyzkouším. O, to bylo moc rychlý. Fajn, zmášu to opatrněji, abych nespadla. Jinak se zničím se drahé šaty. Jo, to docela jde. Pojedu do školy. Musím si udělat novou manikuru. Ta stará už celo zmizela. Červené nechty mi sluší, páni. Oh, kdo to tam jde? Zak? Doufám, že vám dobře. Ahoj, Zaku. Ahoj, divná spolužečko. Páni, pozdravil mě. Mami, kdo se sem tak řídí? Co? Sandy, jde za mým Zakem. Ahoj, krasavci Zaku. Podívej, mám boty na kolečkách na dálkové ovládání. Není to super? Boty na kolečkách a dokonce na ovládání. Hustý. Že je to hustý? Tak, musím na Zaka taky nějak zapůsobit, ale s čím? Jasně. Teď co udělal se boty na kolečkách? Ahoj, tady. Mám pro tebe překvapení. Koukni, koho jsem našla. Líbí se ti? Ty jo, kudlanka, úžasný. Dám ti, ale ty mi dáš autíčka, domluveno? Skvělý, díky. Ty jo, to je hustý. Napadlo mě něco skvělýho. Ty si těchto autíček vyrobíš své boty na kolečkách. Koukejte, to se jim povedlo, co? Oj, jak je ovládat, mami? Držím se, držím. Letím k tebe, Zaku. Ale ne, zpátky, zpátky, naléhavě. Co je špatně? Bohatí jsou v nepochopení. Chyť mě, Zaku. Oj, promiň. Ta špindíra mu skočila rovno do náručí. Oj, točí se mi hlava. Počkat, tak mě objímá? Jo, je to můj kluk. Dejte ho pryč. Odvejte toho šíleného psa. Děsí mu Betty. Kámo, buď ticha, pojďme odsud. Víš co? Dám se v znak, aby se tvůj pes necoural ani na milimetr od domu mé sladké Betty. Moje krásko, jsi taky jemňoučká. Zdá se, že tvůj domeček vypadá až moc jednoduše. A tvoje milovaná panička už ví, co s tím. Nejprve namaluji celý domeček na růžovo. Protože jsme holky a milujeme růžovou. Wow! Domeček vypadá jako velký růžový marshmallow. Betty ho bude milovat. Ale stejně tomu něco chybí. Jasně. Musí ten domeček označit, aby každý věděl, že tohle je kočičí domeček Betty. Takže miláčku, dej na něj svůj podpis, prosím. To vypadá skvěle. Líbí se ti to? Já jsem úplně zapomněla na střechu. Ale hned se myslím. Skvěle na ní budou prát rybky z papíru. Moje Betty miluje rybky k snídani, obědu i večeři. A když bude celá střecha v rybkách, je Betty jen obrovská radost zaručená. No co, Bobby? Taky si chceš lepšit svůj domeček nepoznání? Právě mi napadl skvělý nápad. Nejprve maluju stěny. Barvu mám, ale co štětec? Bobby, díky, kámo. Teď namaluju celý domeček slunečně žlutou barvou. Aby se vždycky stálo teplo, pohodlí a dobrota. Na rozdíl od těchto kočičáků. A teď musím nějak zajímavě namalovat stříšku. Vzpomněl jsem si, že můj děda mýval dalmatina. Je to bílý pes s černými skvrnami po celém těle. A tak ho chci udělat. Ty jo, jde mi to. Wow, to vypadá skvěle. Bobby, líbí se ti to? Vidím, že máš radost. Uho, radši neskakej blízko, nebo spadnu. Ale ne, padám. Ahoj, to bolí. Oh, Bobby, někdo tady může být naštvaný, kámo. Ale trochu se mi točí hlava. Na dlouho mi letají kostičky. A to je skvělý nápad.
Obalím tými oblíbenými kostmi celý domeček. Domeček vypadá krásně a dokonce lahodně. A teďka rychle poběžím pro to nejdutější. Koš smíčky. Bobby si rád hraje smíčky. A taky tu chci mít fontánu s čistou vodou, ze které bude Bobby vždycky pít. A ještě sem dám podložku, aby se mohl přes sebe do domečku usušit lapky. Tak, vypadá to, že jsem udělal všechno. Tyhle laťky by se mohly hodit. Můj Bobby miluje skákání přes překážky. Takže mu tu udělám celou dráhu s překážkami, aby pro ně bylo hraní zajímavější a zábavnější. Teď tam dám kužely. Mám je. Raz. Dva. A tři. Aha, to jste neviděli. No, Bobby, jsi ready? Jdeme na to! Bláni, jak rychle se to přeskočil? A dokonce jsi poradil s trubou? A s kužely? Ty už jsi tady! A zvládl jsi to za 10 sekund! Ty jo, ty jsi šikulka! Co je tam tak zvláštního? Pes ubyl 10 metrů, to je mi teda událost. Musím taky vymyslet nějakou zabavu pro svou kočičku. Ah, jasně. Tohle je oblíbená hračka. Betty, líbí se ti pírko? Líbí? Když jsi byla kotě, byla se do té hračky blázen. A teď? Skvělý malička, hraj si. A taky bych chtěla vyrobit škrabadlo pro té ostré drápky. Hotovo. To se povedlo. A ještě si dám kobereček na tlapičky. Moje kočička nechodí domů se špinavými tlapkami. A teď vám ukážu hračku, kterou jsem vyrobila vlastníma rukama. Tohle je bludiště pro moji kočičku. Proběhne tím a najde cestu ven. Vždycky to zvládá. A tady ještě jedna další oblíbená hračka. Dáme jí sem. Oj, co to bylo? Trefil jsi mě osentaným míčkem? To je nechutný. Fuj. A co je tohle? Ale ne! Jo, vem si ten míček, vem si ho a běž pryč. Ach, ti psi. Bobby, donesl jsi míček? Ty jsi šikulka. Pojď ke mně, já tě podrbu. O ne, Bobby. Neříkej mi, že jsi skočil na naši kočičí slečnu sousedku Wendy. Betty a já jdeme domů. Než na svůj pes se napadne. A tohle jsem dám proto, aby každý věděl, že dům patří Betty. Tady je to nějaký prázdný. Musím to tu nějak všechno vylepšit, aby to tu bylo hezké a útulné. Na stěny pověsím například můj měkký růžový kabereček. To je hned jiná věc. A tady bude krásně vypadat růžový fanboy. To je krása. Mami, co to bylo? Kdo to tam klepe na střechu? Nikdo tu není. Hej! Dejte pryč toho psa! Strašně se jich bojím! Pomozte mi! Bobby, Bobby, nech toho kuka na pokoji, nic ti neudělal. Omlouvám se na ty kalhoty, pane. Tady máte. Doufám, že se dají nějak opravit. A mimochodem, vy jste Jamie, že jo? Tak je tohle balíček pro vás. Wow, skvělý, co mi to poslali? Hned to rozbalím. Od koho to asi je? A, to je nová lampička. Zrovna mi doma chybilo trochu světla. Ale protože to je domeček Bobbyho, udělám si tílko ve tvaru pejska. Budí světlo. Hustý. Co je tam dalšího? A puzzle kobereček. Podle mě měla být měkká a připomíná trávník. A tady bude pelíšek. Bobby, pojď to vyzkoušet. Líbí se ti to? Pojď a tě přikryju dečkou. A tvoji medaily z olympijského šampionátu dám sem, aby bylo hezky vidět. A poblíž jsou tvá jiná ocenění. Ty jsi můj lepší pes na světě, zbožňuju tě. Taky se rozhodl vylepšit interiér? To vypadá uboze. Já vám teďka ukážu, jak správně vyzdobit pokoj, ale pro kočičku. Tady budou viset fotky Betty se mnou. A tady bude televize na sledování filmů. Měkký stoleček. A ještě tak si nějaké zářivé ozdoby, aby tu bylo více světla. A teď zkontroluji, jestli funguje tenhle projektor. Oho, funguje. Myslím, že jsem na chvíli oslepla. Fajn, to je jedno. Hlavní je hezky strávit večer s mojí milovanou kočičkou. Budeme si dělat naše oblíbená videa. Miluji se takhle trávit čas, má drahá.
Bobe, podívej, tohle náš oblíbený okamžik. To je takhle grační. Je skvělá s tebou takhle sedět v našem útulném doupěti. Ty jo, koukej. Asi prasknu spíchy. Kde pak je moje Betty? Neviděl někdo moji kočičku Betty? Betty! No tak kde jsi? Čičí! Má drahá, zamňoukej, jestli mě slyšíš. Ale ne, ztratila jsem svoji kočičku. Utekla mi. Jsem špatná panička. Jamie, pomoz mi najít mu kočičku, prosím. Já jsem ji neviděl. Možná ty jsi ji viděl, Bobby? Čuchni se k tomu, kámo. O, dostal se na stopu? Fakt? Tak běžíme. Teď ji Bobby najde. Co už jsi našel? Páni, co dělá v té popelnici? Jo, to je fakt ona. Betty, to je panička, tě hledá. Pojďme k ní. Bendy, tady je tvoje kočička, koukej. Páni, boj, Betty je zpět. Díky, Jamie a Bobby. Jsi ten nejlepší pes na světě, Bobby. A myslím, že tenhle znak bych měla dát pryč. Můžete jít, kam chcete. Kámoši? Rozhodně. Jsi tak cool, Bendy. Od samého začátku se s tou učil kamarádit. Děkuju, to je moc milé. A naši mazlíci se taky zkamarádili. Super, jsou tak roztomilí. I když se od sebe tak liší. Jsi taky udělali pokojíčky se svými mazlíčky. A nejprve se podíváme, co jsme s Rkem mysleli my. Malování stěny je tak únavné. Trochu si pospím. Opravdu usnula? Chloe, zbuď se. No tak. Brr. Musíme udělat pokoj. O ne, nepovede se mi to. Chloe spí jako medvěd, ne jako člověk. Dobrá, nezbudím jí. Dám na ní deku a udělám všechno sám. Dobrý den, potřebuji jednu boudu. Skvělý, budka už je tady. Teď jí musím namalovat chlojeninou oblíbenou barvou. Na růžovo. Skvělý, budka vypadá cool. Něco tomu rozhodně chybí. Jasně, a co vzor? Na střeše udělám pár tlapiček. To už je lepší. A teď pomocí šablony nakreslím kostičku. Je to jednoduché. Dáte tam šablonu, nastříkáte to barvou ve spreji a máte hotovo. A teď musím přidat poličky. Můžu na ně položit své ceny. A na si taky pověsím pár fotek na schole. Jsme tak roztomilí. Měl bych se obléknout. Co kovboj nebo rapper? To je roztomilá čepice. Nevěděl jsem, že mám policejní čepici. Vyspala jsem se dost a můžeme začít. Wow, Ricky, všechno si to udělal sám. To je super, ty jsi šikulka. To je krása. Moc se mi líbí náš pokoj. Páni, panička vypadá spokojeně. Asi se jí líbí můj design. Tome, uklidni se. Proč se chováš tak špatně? Dobrá, nechám tě jít. Co děláš? Zničíš celý pokoj? Ale ne. Tenhle pokoj se mi nelíbí, je hrozný, jsi nový, s novou rekonstrukcí, kde pro mě bude místo. Musel se zničit celý pokoj, teď musím dělat opravy. Všechno je tady zničené. Nezůstalo jediné živé místo, jak jsi mohl, Tome? Ježiš, to vypadá hrozně. Tome, no, nemůžu ti nadávat. A to jsou napasti pro mě, to je milé, díky. Teď se o tebe zalpím ty škrábance a můžu začít trénovat náš pokoj. Jasně. Nejprve udělám tady ty polštáře a dám ti sem škrabadlo. A toho roztrhané křeslo schovám pod roztomilou deku. To už je lepší. Můžeš tu spát, když nebudu doma. Teď musím pověsit tyhle škrabadla, aby si zase nepoškrábal. Tak. Po těch škrabadlech můžeš vlíst jako po žebříku a uvolit se ve svém dalším pelíšku. To je jen držák. Když tam máte misku, stane se z toho pelíšek pro mého kocourka Toma. Pověsím pár obrázků, abych zakrál škrabance na stěnách. A tady je další pelíšek. A tady je moje malá kamarádka Rybka Goldie. Dokonce jsem ti koupila nový granulky a fontánku na vodu, abys měl vždycky čerstvou vodu a dobré jídlo. Mňau, už se mi to líbí. To je dobrota. Vidím, že ti to líbí. To je skvělý. Málem bych zapomněla. Ještě ti musím naplnit záchod výplní. Nebudu si špinit ruce. Můj nákladek si s tím skvěle poradí. Paráda. Oj, co děláš, Tome? To je naše kamarádka, ne tvůj oběd. Neopovažuji se šat na Goldie s těmi chlupatými tlapkami. Tome, buď hodný kocourek. Nejíme své kamarády. Seď tady a přemýšlej o svém chování. Můžeš odpočívat. Ty jsi roztomilý. Chceš si hrát? Hele, co mám? Mňau, dětství, co mám rád?
teď všechno dokončím a ukážu ti to, Bobby. Počkej chvilku. Hej, Bobby, slyšíš mě? Mého křička vůbec nic nezajímá. Bobby, chceš, abych tě pohodila? Ne, nechce. Zatančíme si? No tak. Ne, taky nechce. A co, mexický tanec? Ani mexická hudba ho nebaví. Jak ti můžu rozveselit, Bobby? Aha, jasně, napadl mě skvělý nápad. Postavím ti labirint, budeš jim běhat a hledat cestu ven. Bude se ti moc líbit, hned to bude. Hotovo! Bobby, postavila jsem ti úžasnou projezačku. Rychle se na ní pojď podívat. Je to všechno, co máš rád? Projdi se v ní a užij si to. Páni, rok jsi se kvůli mě tak snažila, líbí se mi tu? Wow, je to dokonce i bazén, hustý. Tyjo. Tak, kam dál? Líbí se mi tyhle trubky? Došel jsem k prvnímu bodu. No tak, Bobby, ty to dokážeš. Konečně vidím, že má radost. Tady je nějak prázdno. Musím trochu ozdobit stěnu, zatímco Bobby prochází bludištěm. Poličky už se pověsila a na tuhle dám takovýhle krásný domeček. Teď pověsím kolečka, aby mohla běhat, když se bude nudit. A taky potřebuji prudký sestup z domečku rovnou do budiště. Myslím, že tahle dlouhá trubka bude v pohodě. Jo, skvělý. Bobby, našel jsi cestu ven? Ha, ty jsi tak roztomilý. Chci se tě pohladit? A sem chci pověsit pár plakátů. Podívej, to se ty, super křeček. To je skvělý. Jak jste asi pochopili, křečky mám fakt ráda. Líbí se ti to? Mně moc. Tadám. Páni, tak ty už jsi v domečku. Tak rychle. Ty jsi tak chytrý. Páni, Roxy je tak skvělá. Udělá mi úžasný domeček. A tyhle trubky jsou tak pohodlné. Super. Moc se to tu baví. Klidně budu prolézat trubkami celý den. Vidíte, kamarádi? Bobby už není vůbec smutný. A taky tu chci mít nějaké světlo, aby to nebylo tak temno. Sem pověsím letadílko. Je tak roztomilý. A taky si nafouknu balónek. Super. Teď máš dokonce balónek, Bobby. Pak se mi líbí, co jsem pro tebe udělala. Teď si to nikdy nebudeš nudit, Bobby. Pojďme se proletět na fukovacím balónu. Juhu, letíme. Cherry, kam se plazíš? Cherry, ty jsi pašák, já tě sundám. No ty seš můj roztomilý. Ah, napadl mě nápad. Vyrobím ti pískoviště. Rád běháš po písku, že jo? Teď si nasypu plážový písek. Tak, super. Myslím, že jeden balíček bude stačit. A teď okolo písku vyskladám kamínky. Jo, to je paráda. Přidám taky trochu umělých rostlinek. Pár kaktusů. Wow, to dopadlo fakt cool. Cherry, je to stejné kvetem rodném prostředí, že jo? Líbí se ti to? Co? Ne. Co mám ještě udělat? Ah, jasně. Pověsím ti sem houpačku. Bude se ti moc líbit. A jestli tak rád lezeš pozdě, tak ti ji ozdobím pěknýma rostlinkama. Budou zdobit naši zelenou stěnu. Teď je to skutečná džungla, že jo, Cherry? Super. Všechno jsem vyzdobila a teď se můžeš houpat na houpačce. Moje majitelka Betty je tak starostlivá. Udělala pro mě dokonce houpačku. Líbí se mi. A taky rozhodně potřebuješ bazének. Taky jsem ozdobila trávu a rostlinkami, aby se cítil jako doma. Bude se ti moc líbit. Naplnila jsem ho vodou a teď můžeš plavat. Páni, je skvělé mít svůj vlastní bazén. Cherry, vidím, že ti to líbí. Jsem tak ráda, že jsem ti mohla udělat útulný domeček. Taky se mi to moc líbí.